To bylo poprvé, kdy někdo ocenil práci dispečerů na operačních střediscích, protože vždycky se oceňují hlavně ti, co jsou vidět, a to jsou mokří hasiči, nebo hasiči, kteří zasahují události. A ta práce, která tady proběhla, ta nikdy není vidět a v podstatě nikdo se o ní nedozví. 7. prosince okolo 4. hodiny ráno zavolal na tísňovou linku dispečer dopravní společnosti v Karviné, že jeho řidič, který zrovna prováděl vykládku někde ve Švýcarsku s kamionem, tak má zdravotní problémy. Vzhledem k tomu, že teda Švýcarsko není zapojeno do projektu, který v podstatě umožňuje okolním státům se dovolat přímo emergentním složkám daného státu zvenku, tak jsme museli problém řešit tak, jak už jsme to párkrát už udělali, že se kontaktuje ambasáda, česká ambasáda v daném státě a v podstatě se snažíme zajistit pomoc touhletou cestou. Další dispečer dopřesňoval polohu toho kamionu v tom Švýcarsku a tím pádem jsme zajistili přesnou polohu toho, kde ten člověk je. Tím, že ten člověk nevolá přímo tísňovou linku tam, to znamená ve Švýcarsku, tak a volá i k nám, tak my nejsme schopni nasadit přímo záchranku toho daného státu a tím pádem tedy přes tu ambasádu se snažíme kontaktovat a zajistit tu pomoc. Poté jsme asi za 2 hodiny ověřovali, jestli se teda podařila věc a bylo nám řečeno, že člověk už je v péči záchranné služby ve Švýcarsku. Tím jsme mu zachránili život, protože on by jinak se pomoci nedovolal. Byl to pocit ve smyslu dobře vykonané práce. Pak je z toho dobrý pocit jako té kolektivní práce, že to stojí za to. Jo.